Čau, dnes lidi, tady je Tno, já vás vítám u dalšího pokračování z hry Roblox a dnes tady máme zase nějaký předměty zadarmo. Vrátil se nám do šopíčku tyhle ten Berlin 07 fotbalový baťůžek na zádíčka. Takže jo, máme tady možná mistrovství Evropy v roce 2024 v Německu, tak možná kvůli tomu to vrátili. Někteří už to budete mít z minula, ale kdo z vás to minule nestihnul, tak teďka máte jedinečnou šanci si to opět získat. Je to standardně zadarmo, já to tady na svém druhém účtu nemám, takže jo, tady si to získám, takže dáte normálně freečko, musíte být samozřejmě přihlášení, aby Roblox věděl, komu ten předmět dát, ten odkaz na ten samotný předmět budete mít dole v popisku. No a dáte jednoduše získat a jo, máte to u sebe. Kdyby vás zajímaly i ostatní předměty, které jsou zadarmo, tak u nás na Discordu odkaz na Discord máte samozřejmě taky v popisku, tak kamu se tady stará o jednu sekci free itemy, Klidně sem přijďte, dejte si pravý tlačít, nastavte si upozornění a dejte si tam všechny zprávy, aby vám neuniknul žádný předmět zadarmo. Je toho tam fakt hafo, kamu to tam přidává každý den, takže určitě doporučuji být u nás na Discordu a získávat si tyhle ty předměty zadarmo. Tato ta hokejka třeba vypadá hodně dobře, je to na zádička a co jsem koukal, nic moc složitýho na získání to není. Takže se určitě u nás zastavte, získejte si baťok nebo si získávejte ostatní předměty. Který jsou tady za dármo, tři třeba tyhle ty vanzu věci. Tak jo, lidi, to by bylo všechno. Mějte se krásně a mějte se krásně, čus, bus, autobus!